levá jedna. 50. Levá jedna. Pravá jedna, dva. 100. Pro brzdi. Pravá 2 kill. Brzda 20. Levá 4 kill. Pravá 2 kill. Brzda 20. Levá 4 kill. 10. Pravá 5 kill. Lízej. 50. Pravá 3 kope. Bordel. 100. Pravá 1. Do levé 1 lízej. 150. Brzdy sloup. Levá 4 kill. Lízej. Hned pravá 1. 100. Levá 6. 4 za dům. Změna asfaltu. 30. Levá 1. 30. Pro brzdi pravá 5 před strom lízat. 70. Pravá 5. 50. Levá 5 kill lízej. 30. Pravá 2. 70. Pozor. Left kolem baráku do úzka rovně. Dopravá 1. 70. Levá 2. 30. Brzda pravá 5. Odboč. Bordel. 100. Pozor, levá 5, bacha, jen lízat. Bacha, jen lízat. Pravá 5. 10, levá 2, 3. 30. Levá 5, 6, výjezd kat. 200. Levá 2. 10, pro brzdi. Levá 1, přes horizont kat, zarovnej, kompres, 30, brzda, levá 6, kat, 20, pravá 5, kill, kat, zavře, 150, brzda, brzda, levá 5, odboč, panel, 150, pravá 7, odboč, před keř, kat, 150, jo, to je tady, pičo, až. Levá 2, 3, pozor. Levá 2, 3 před dům. Brzda 30, pravá 5, kat. Pozor, levá 2, 3, brzda 30, pravá 5, kat. Do levý 5 středem kill. 20, 200. Levá 3. A levá 1, brzda 20, pravá 8, odboč, kill, úzká. Pravá 1. Pičo. Do levá 1, do brzda pravá 4 zavře. Hned levá 4, 5 kill za keř. 100. Levá 2, brzda 30, pravá 5, odboč. 10, levá 5, odbočkat, 150, levá 4, minus kill, dům, 50, brzda, pozor, levá 5, kope, hned, pravá 4, kill, levá 5, kope, pozor, pravá 4, kill, 50, bordel. Levá 5, odboč, pravá 1, do levý 3, 70, levá 1, 50, pravá 1, plus přes horizont kope, 30, prodat horizont, 10, pravá 4, kill. Levá 1, 70, pravá 1, dům, 100, změna asfaltu, brzda před domem, levá 3, utáhne bordel, 6, kill. Levá 3, 100. Pravá jedna přes horizont, 200, levá 5 odboč, značka lízej, 200, brzda, 200, brzdy kloužou, pravá 6 kill odboč, lízej. Kde? Pravá 6 kill, není tady. 20, levá 5 kat, 100. Pravá 1, 100, brzda pravá 5 kat,
70. Pravá 7, kill za dům. 20. Levá 1. 30. Pravá 6, výjezd cut. 10. Levá 4, kill. 150. Levá 1, kill dům. 50. Pravá 5, kill. 30. Levá 1 přes horizont. 20. Levá 2 středem. Pro brzdi pravá 3, 10. Pravá 8, kill, odboč, bordel. 100. Brzda horizont. Dolevý 5, kill, cut. 100. Brzda pravá 6 přes horizont, kill. 50. Pravá 4, kill. 50. Levá 4 středem, kill 4. Do probrzdi pravá 2. Hned brzda levá 5, odboč. 100. Pravá 2. Brzda levá 5, kill, odboč, změna asfaltu. A levá 5 středem zavře. 20, pravá 6, lízej. 30, levá 3, cut kill. Do pravý 1, 100, pravá 3, do levý 2, 300. Brzda, pravá 5, sloup, odboč, lízej. Pravá 5, 20, levá 4, zavře. 20, pravá 2, 2, cíl, 100, levá 1,